Tomuto tématu ještě věnujeme několik minut. Na telefonu je Jan Blinka, Analytics Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. Připomínám, že jihokorejská ministryně zahraničí vyzvala Pchjongjang, aby přijal nabídku k rozhovorům. Ovšem, severokorejský protějšek řekl, že návrh není upřímný. Tak co myslí tím, že není upřímný? Severní Korea dlouhodobě říká, že je připravena k jednání, ale ta jednání podle ní, alespoň podle toho, co Severní Korea říká, musí být bezpodmínečná, teda bez jakýkoliv předchozích podmínek. A to vlastně znamená, že by Spojené státy ani Jižní Korea neměly po Severní Koreji chtít, aby před těmi jednáními se vzdala svého jaderného programu. Něco podobného se stalo teď a i ten důvod, proč Severní Korea říká, že nabídka k jednání nebyla upřímná, tak bylo vlastně to kolo sankcí, které bylo přijato v reakci na nedávné vystřelení několika mezikontinentálních balistických střel. V tom případě se ptám, jaký smysl by měla jednání, ke kterým třeba vyzývá právě Jižní Korea? Tak jednání nebo setkávání se na mezinárodní úrovni vždycky mají nějaký smysl a vidíme to třeba i teď na tom summitu zemí ASEAN, kdy vlastně země si tam můžou, nebo zástupci zemí si tam můžou říkat své pozice, můžou se setkávat i třeba v nějakém neformálním formátu a vyměňovat si ty své pozice. Jaký by to mělo konkrétně potom význam, by záleželo na tom, zdali by se ty země vlastně vůbec shodly na jakémsi jednání, protože v současné době máme dvě proti sobě stojící strany, Spojené státy a Jižní Korea, s podmínkou toho, že Severní Korea musí nejprve se zbavit svého jaderného programu a na druhé straně zase Severní Korea, která říká, že je ochotna k jednání, ale bez podmínek. Takže vidíme, že v současné době jsou tyto možnosti velmi omezené. Ta schůzka šéfů diplomacie následovala poté, co v sobotu Rada bezpečnosti OSN jednomyslně schválila nové a dosud nejtvrdší sankce proti Severní Koreji. Co to pro zemi, která je izolovaná, představuje? Tak zaprvé to představuje docela jasný signál, protože ano, jak jste řekla, ty sankce jsou nejtvrdší. Podpořila je i Rusko a Čína, což už se děje po několik těch kol přijímání sankcí, ale v současné době nebyly to sankce zaměřené pouze na třeba na zákaz obchodování se severokorejskými nerostnými surovinami, ale taky na vlastně zakládání nových joint venture podniků a taky na zaměstnávání nebo udílení víz severokorejským pracovníkům, což je docela velký pokrok. Nic podobného tady ještě dříve nebylo. A země Rady bezpečnosti vyslali tak Severní Koreji jasný signál. Cílem těch sankcí je vlastně omezit příliv zahraniční měny do Severní Koreji a tím přimět Severní Koreu k zastavení svého jaderného a balistického programu. Zdali se tak však stane, tak to je otázkou. No a jakou reálnou hrozbu představují raketové testy KLDR s přihlédnutím k tomu, jak je na tom země s vojenským armádním vybavením, jestli skutečně má takový arsenál, kterým se pyšní? Ty testy samotné nejsou takovou hrozbou, pokud se samozřejmě něco nestane špatně a raketa neskončí na obydleném území, ale hrozbou můžou být ty rakety, které potom z nich lze vyprodukovat. Pro jejich vojenské použití, nebo respektive jejich útočné použití, Severní Korea by musela být opravdu ve velké krizi, aby k něčemu podobnému sáhla, protože porovnáme-li vojenské možnosti Severní Koreji a Spojených států a Jižní Koreji na druhé straně, tak při případném vojenském střetu by Severní Korea z toho nevyšla vítězně. Takže i když Severní Korea dává na zbrojení 23% svého HDP, což vlastně představuje asi 3,5 miliard dolarů ročně, tak ve srovnání s Jižní Koreou, která dává na zbrojení 10x tolik, a potom se Spojenými státy, které na to dávají mnohonásobně více, je vidět, že Severní Korea by v takovém střetu prostě neobstála. Není to tak dávno, co čínský stranický deník napsal. Spojené státy by měly stichnout a neprovokovat režim KLDR. Navíc čínská státní propaganda tvrdí, že nemá dostatek vlivu na to, aby zastavila severokorejský jaderní program. Tak má nebo nemá, podle vás? Čínský
čínská pozice v celém problému je docela taková ošemetná, myslím tím z čínského pohledu, protože Čína vlastně se snaží udržet status quo na poloostrově, snaží se částečně podporovat severokorejský režim, a to proto, protože se v případě sjednocení poloostrova pod jihokorejskou vládou vlastně bojí toho, že by měla americké jednotky přímo u svých hranic. Tomu se Čína snaží zabránit a proto taky nebude podporovat žádné kroky, které by přímo ohrozily stabilitu severokorejského režimu. Na druhou stranu, současné kroky severokorejského režimu, myslím tím opakované testování jaderných zařízení i balistických střel, vlastně ospravedlňují americkou přítomnost ve východní Asii a tím vlastně narušují čínskou sféru vlivu, a to je taky něco, s čím Čína musí pracovat a čeho se vlastně snaží, čemu se snaží zabránit. Proto právě podporuje ty sankce v Radě bezpečnosti a proto hraje takovou oboustrannou politiku vůči Severní Koreji. A ten její vliv je, určitě vliv má, a ze všech hráčů v regionu ho má největší, ale prostě snaží se ho ne až tak moc uplatňovat, aby prostě nenarušila stabilitu režimu. Právě Čína se pak se Spojenými státy dohodla na zvýšeném mezinárodním tlaku na KLDR. Jak by takový mezinárodní tlak měl vypadat? Může fungovat? Tak současné situace vypadá vlastně tak, jak vypadal za prezidenta Obamy. Takže i když třeba Donald Trump říká, že se s politikou strategického vyčkávání je konec, tak stejně nenabízí, alespoň veřejně, žádnou jinou politiku, kterou by ji nahradil. Takže ty kroky, které dělá, jsou ty stejné, které dělal předchůdce Obama. A vlastně viděli jsme, že ani po dobu jeho vlády nedošli k úspěchu. Že severokorejský jaderný program i balistický program se rozvíjejí stále dál, a to i přes zvýšený nátlak mezinárodního společenství. Proto je otázkou, zdali chceme pokračovat v této stejné politice ještě po několik následujících let, nebo zda by bylo lepší, nebo zkrátka rozumnější, zkusit i nějaké jiné možnosti. Zatím to vypadá, že zvýšený nátlak zkrátka znamená přijímání dalších sankcí. Jestli to bude úspěšné, uvidíme. Poslední věc na vás. Je vyloučený vojenský zásah? Tak vojenský zásah ten není nikdy vyloučený, nelze ho vyloučit, ale reálně, nebo respektive racionálně, by nikomu neprospěl. Protože i z hlediska Severní Koreje, která si musí uvědomit, že by v případném vojenském střetu neuspěla, tak i z hlediska Spojených států či Jižní Koreji, které by nesly náklady této vojenské akce, a to jak materiální, tak i lidské, je to vlastně něco, co je velmi... Bylo by to velmi složité řešení. A můžeme taky hodně pochybovat o tom, zda by vedlo k úspěchu. Děkuji vám za rozhovor. Naslyšenou. Děkuji, nashledanou.